No a teď mám pro vás jednu naprosto exkluzivní návštěvu. Hodněkrát jsme tady na Dakaru mluvili o bivaku a dnes poprvé oficiálně vás s bivakem seznámíme. Pojďte se na ně podívat. Jsme přímo u příjezdu a právě teď tady vidíte komunikativní centrum, díky kterému se závodníci identifikují, že jsou tady zpátky. Přijedou sem, odevzdají roadbook, no a tady všichni zkontrolují, jak přijeli a jak to všechno funguje. Ostatně tady taky dostanou plány na zítřejší den. Tohle je vlastně to počítačové přivítání. V bivaku má každý své předem určené místo. Ke snaží identifikaci slouží třeba vlajky, které se umístí nad servisní vozy. Každý tým tady má své místo, každé místo je přesně vyhrazené a ohraničené. No a ty větší tovární týmy mají toho místa pochopitelně víc. Tady vidíte jeden tovární tým s jeho několika kojemi pro tovární stroje a když se podíváte kousek stranu, vidíte i satelitní talíř pro komunikaci s okolním světem. A tohle tady jsou největší pankáči Dakaru. Je to kategorie malé moto. To znamená, jeden závodník, který sem přijede se svou motorkou a přijede sem s jednou jedinou bednou, kterou mu veze organizátor a v té bedně má svoje náhradní díly a svoje osobní věci. Je na všechno sám. Nemá mechanika, sám bojuje se svým strojem na Dakaru. A teď se přiznám, každá láska prochází žaludkem a tohle je, myslím, pro mě asi jedno z nejoblíbenějších míst. Tohle je jídelna. Tady se sedí u těch stolů, no a tamhle vzadu se vydává jídlo. No a když se zastavím tady u těchhle tabulí, tak to jsou informační tabule, na kterých jsou výsledky, změny v roadbookích a další informace, které jsou potřebné pro každého, kdo se účastní Dakaru. Jestliže u vás doma chcete něco vyřešit, tak musíte jít na obecní, městský nebo krajský úřad nebo v lepším případě na magistrát. Dakar má taky svůj magistrát. Je tady, přímo za mnou. Tohle místo snad přece ani vůbec nemusím představovat. Chodí sem i pan král. Tohle jsou naše kadibutky. Dakarský. Tady jsou Kavčí hory Dakaru. Tady je televizní centrum. Tady se sejdou veškeré záběry, které se natočí ve vrtulnících i v automobilech. Tady se to všechno zpracuje, sestříhá a pak pomocí těchto satelitních talířů se to posílá přímo k vám do televizoru. Viděli jste celý dakarský bivak, no a teď se pojďte podívat k nám. Čau! Čau, nazdar! Čau, čau, tady jsme doma, tady jsme doma! Tady bydlíme, tady bydlíme! Samej Magor.